Takže dámy a pánové, máme tady první ztráty a nálezy, našli jsme tu krásné cyklistické brýle, někomu z kategorie kadet, který upadly, jsou tady u nás, když majitel přijde a řekne, jak brýle, které ztratil, zhruba vypadají, tak my mu je rádi vydáme, ale musí nám vzhledat, jak brýle vypadají, aby jsme náhodou nevydali špatné osobě. Nikolka Voženilková, to je ta, která našla brýle, tak... A Tomáš Dudek zapisuje mu kapitán MTB Racing týmu Rumunem, který bude od 16. hodiny a 30.
minutech odnocena jako zlatý muž juniorské kategorie mistrovství České republiky pro rok 2018. Dámy a pánové, se podíváte na tu cenu, tak je to nechci říkat. Přesně jedna hodina, to máš se naplánal úplně do poslední sedmi sekundy. To máš Jurek první výsok a při se uvidíme, kdo bude na té dvě první. Já už dáme, vidím souboj, dnes se je podívaný. Takže skválně, kdože to tam bude? Přístupem dvě, dámy a pánové, pojďte, pojďte, ale velký, velký potles. Protože teď a teď budeme hledat další závodníky, tohle to jsou věci, kteří ztrácí jedno kolo. Samuel Jirouš, ale s příprvním medailistou letošního mistrovství České republiky. Za Tomášem Buďkem, česká sportovna Specialized a stříbrné medaile Samuel Jirouš, ztráta 56 korun a 50 korun. Takže první den místa jsou rozdány, je to úplně jenom na tu rovnou a výborný výkon dostal to ničí se, ale teď může slavit bronzové medaile. Je to bronz a je to právě teď pětkrát hrady budát a tak to ničí se vždycky od nás bronzová medaile, tak je to výborný. Ahoj. No, já jsem si včera nachystal, když jsem v kanceláři. Tak, hele, už dojel třetí.